Honza jde na... Jirka jde nahazovat. Jirka, tak to bylo sice nic moc. Ale teď by mohl už perfektně nahodit, tak trošku rozhoupá menší vítr. Hop! No na oblí, to nebylo špatný. Ano, to je Klára v autě hladová. A teď Honza. Uvidíme, jak se mu to povede. Já to tam dám. Tady máme hlavního aktéra. Tam leží, nahodil nic moc. Právě si dává policajta. Tady v tom plave ta příšera. Jak se jmenuje? Lochneská příšera. Ty on tam ale šleba, ty rybičky se budou mít. To je debil. To dá takový kus chleba tam dá, hej. Jak by tady měl plavat ty vole štiky. Koukejte. Co zády. No dělej, házej. Nepřehodil, nádherně nahodil, ty vole. Tady to je frajer. Tady už máme, ten popotahuje, to tady štyluje, hej. Když se rozbil naviják. Jemu se rozbil naviják. Ovšem to je v piči, že jsem mu rozbil ten naviják. Něco mu z něj vypadlo asi. Asi jo, no. Tady máme Honzu, ten nasazuje právě policajta. A teď! Vlasy, no to je hrůz. To je příště.